diváci. Obvykle si hraju s tímhle, ale dnes bych vám chtěl říct něco o bezpilotním letectví. Tento malý vrtulníček jsem nedávno viděl v jednom hračkářství, a tak jsem si řekl, co pak já stavím jenom hračky? Že tento vrtulníček má v sobě všechny součástky potřebné k tomu, aby se sám udržel ve vzduchu. Co pak i autopilot je jenom hračka? Tak jsme přistáli a už tam nejspíš zůstaneme. A takové letadlo se skládá ze spousty dílků. Ano, nejdůležitější je vrtule. Takový větrák, když se zastaví, tak se pilot začne opravdu potit. A kdybych teď ještě letěl, tak už bych nejspíš ležel někde mezi vámi. Na druhou stranu, když už máme tu vrtuli, tak k ní přidáme křídla, trup, ocasní plochy, no prostě celý drak letadla, který vidíte tady vedle mě. Ale tím jsme si poskládali takový rám našeho pomyslného pucle. A teď do něho začneme vkládat jednotlivé dílky. Tak třeba GPSka, nebo pitotová trubice, to je rychloměr. Nebo takové servo, které hýbe s jednotlivými páčkami na letadle. Ale ze všeho nejdůležitější je Altitude Heading Reference System. Česky řečeno umělý horizont. Prostě gravitační jednotka, která nám v každý okamžik během letu řekne, kde je Zem. Teď je tam? Ne, teď je tam vlastně. Ale taková jediná součástka, která udrží ve vzduchu celé letadlo, vy byste jí věřili? Jedné součástce? Je to jediná součástka, která je v tom našem vrtulníčku, který se tam někde poděl. Proto taky přistál někde jinde, protože nic jiného neviděl. Já bych jí teda svůj život nesvěřil a hned vám ukážu proč. Tady na tomto monitoru vidíme umělý horizont, jak ho vidí tato součástka. Nebojte, není to kouzelná hůlka, nebudu tady na vás dělat žádná kouzla. Ale ukážu vám, že když se nakloním na jednu stranu, tak se mnou nakloní umělý horizont. Nakloním se na druhou stranu a on se také nakloní. Ale co, když přijde nějaká turbulence? No, vypadá to, že to zatím ustál. Ale co, když přijde větší turbulence? A myslím, že už ukazuje nějaké úplné bludy. Ale po chvilce se srovná. No, ale ta chvilka by stačila k tomu, aby se komu zamotali hlavu dostatečně na to, aby se motal někam přímo k zemi. A to nechceme. Dobrá, teď už se tady dostáváme přímo k tomu, co je vlastně náplní mé práce. Já mám na začátku obrovskou hromadu součástek a z nich se snažím postavit funkční letadlo. Jak to ale udělám? No, ještě musím zajistit tři důležité prvky. Bezpečnost. A dejte to dál. Spolehlivost a využitelnost. Bez těchto tří prvků bychom to letadlo mohli opět nazvat jenom hračkou, která nám tam přistane někde na střeše. Ale u té využitelnosti se na chvíli zastavíme. Co je to využitelnost? Ukážu vám pár příkladů. Představte si třeba, že letíte někde nad městem a vaším úkolem je změřit koncentraci oxidu uhličitého nad nějakým parkem nebo nad nějakou rušnou ulicí. No jo, ale co když si ten senzor oxidu uhličitého umístíte přímo za výfuk? Stav ideál, ne? Naměříte úplně perfektní hodnoty. Myslím, že lepších už nenaměříte. Ale tak trošku složitější příklad. Většina letadel má na sobě anténu. Ta anténa vysílá ostatním letadlům informaci o tom, halo, tady jsem já, nenarazte do mě. Ale má na sobě ještě druhou anténu, která tyto signály přijímá od ostatních letadel. Ale co když tyto dvě antény vezmu a dám je k sobě? Mám pusu a hned vedle ní si dám ucho. Uslyším něco z okolí, uslyším tak maximálně sebe. A v reálu to znamenalo, že jsme viděli všechna letadla na východě republiky a když jsme se s letadlem otočili o 180 stupňů, tak jsme najednou viděli jenom všechna letadla na západě republiky. A tak dobrá, do třetice všeho dobrého. Představte si vrtulník, který přistává a má na sobě sonar, který měří vzdálenost ližin od země a pomáhá tak pilotovi naprosto bezpečně přistát. Jenomže ono kromě toho sonaru, který funguje podobně jako netopír, vysílá si ultrazvukové vlny. A mě ještě motor, který vrčí a řve na všech možných frekvencích, mimo jiné i na té ultrazvukové. A co když takový netopír najednou uslyší nějaké hlášky úplně odinut? Vám změří naprosto přesnou informaci. Řekne vám třeba, ano, je 19 hodin 37 minut, ale někde ve 21. století.
A teď se dostáváme k té závěrečné části. Jak teda dostaneme z těch nefunkčních letadel ta funkční? Na to máme proces, který se skládá ze 4 fází a je opravdu dobré ho dodržovat. V první fázi si navrhneme, jak to letadlo bude fungovat a co by všechno mělo umět. Ve druhé fázi si matematickými metodami dokážeme, že to, co jsme si navrhli, tak opravdu bude fungovat. Až teprve ve třetí fázi si to letadlo fyzicky vyrobíme a otestujeme jednotlivé součástky. Každý test nám řekne, že tato součástka dělá přesně to, co jsme si v tom teoretickém modelu navrhli. A konečně přichází čtvrtá fáze. Ve čtvrté fázi pustíme letadlo do vzduchu a kromě toho, že se modlíme, aby se nerozbilo, tak si otestujeme, že všechny součástky spolu komunikují a spolupracují tak, jak mají. Teprve tady, až máme hotové letadlo, tak přichází první fotograf, první kameraman, první výrobce leteckých map, první měřitel kvality ovzduší, první člověk, který vám změří světelné znečištění. No prostě uživatel. Nebo taky někdo z vás. Děkuji.